shakey.com. Ahoj Martine. Ahoj Tomáši. Proč jsme tady dneska sami? No, protože jsou asi bohužel všichni doma, v bezpečí. Každý rok se tady sejdeme na vánoční večírku, děláme si krásný večer a dneska se musíme spokojit s tím, že budeme pouze takto virtuálně spojení. Vždycky tady bývá plno, tady bývá plátno, prezentace a tady bývají 80 lidí, že? Přesně tak, ale hlavně bývají tady i jako vánoční nálada, nechybí ti tady. Jako něco mi chybí, tak... A pozor. Už nám hraje nějaká hudba? Trošku Vánoc už tady máme. A chtělo by to víc Vánoc, víc Vánoc, víc Vánoc. No! To by taky šlo, ne? Ale... To by taky šlo. A chybí tady ještě jedna věc. Martě. Nějaký stromeček. Ale hele, mě tady chybí prostě něco napití, něco vánočního, něco na zahřátí. Tradiční vánoční punč. Kluci, už to nese. Děkujem. Punč od Michala, hele, tak šťastný a veselý. Šťastný a veselý. Tak co nás dneska čeká? No, dneska tady blbneme my dva na začátku. A hned za chvíli přijde Martin Pešou tady večerní s novinkami. A potom přijde Petr Petrinec z Kentika, řekne nám něco o Web Components. A potom bude takový zhrnutí roku a nějaký překvapení. Nevíš, o čem bude? Vím. Tradičně jsme si nachystali soutěž a já věřím, že vás bude bavit, že se všichni zapojíte, protože budeme hrát o opravdu skvělou cenu. No a po soutěži nás čeká přednáška o Firefox DevToolech od Viktora Daňka. A na závěr taková panelovka o tom současně končícím roku a o tom budoucím roku. Samozřejmě musím poděkovat našim partnerům, kterými jsou LMC a Kentico, kteří nás podporují a my děkujeme. A co dál? No, na závěr našeho vstupu už jenom jedna jediná věc. A to otázka a odpověď na každou otázku, která je vždycky v chatu na začátku. Záznam bude. Přesně tak. A teď už to nebudeme protahovat a jdem na novinky od Martina Pešouta a Davida Černína.